Ahoj, jsme cymbálová muzika Luňák z oblasti jihovýchodní Hané z malé dědiny u Zlína ze Sazovic. Tímto videem bychom vás chtěli požádat o podporu při nahrávání našeho prvního CDčka. Nahrávání nebude pouze záležitostí cymbálovky, ale bude s námi nahrávat i dětský folklorní soubor Konopka, taktéž ze Sazovic, jehož jsme součástí. CDčko bude obsahovat vánoční koledy a zvykosloví z celého období adventu. To, co na CDčku uslyšíte, je již několik let ucelený program, který má název Půjdem spolu do Betléma. S tímto programem každoročně vystupujeme na Vánoce a podílí se na něm několik hudebních a tanečních složek dohromady. Dětský folklorní soubor s tímto programem vystupoval dokonce i několikrát v zahraničí, ale to jsem já ještě ani nebyla na světě. Poslechněte si tak klasické koledy z naší krásné Hané, které jen tak každý nezná. Na CDčku, mimo cymbálovku a soubor, uslyšíte také mužský pěvecký sbor Lahol z Mysločovic a naše kolednice zpěvačky z okolí Sazovic. Pomozte nám tedy splnit si sen a nahrát tak naše první CD po více než 20 letech naší existence. Na výběr máte ze spousty krásných odměn. Věřím, že si určitě vyberete. A nebo nás podpořte jen tak pro zahřátí na duši. Hlavně náš projekt nezapomeňte sdílet na sociálních sítích, aby se o něm dozvědělo co nejvíc lidí. A říct o něm všem, co ty sítě nemají. Budeme moc rádi. Děkujeme! Tož nic, děcka, jdem do toho Betléma.